Ako sa máš, Aneška? Ja neviem, asi špatne. Každej popřed si zdědí něco blbýho a něco hezkýho. A ty máš volit víc toho blbýho. Hele, já bych před tebou neměl mluvit o dětech, vy. Možná fidláš, jo? Fidlám, no. Chceš přijít na koncert? Už to bych nevydržel. Co potřebujete, abyste mohla cítit svoje potřeby? Nechci vás trápit. Chvílky. Už teraz na Vojo.